malá. No ale tady to je bez shieldu. Já už dostanu, počkej. Mám Arka. Znač mi je. Za mnou. Nechoď tam, prosím. Pojď ke mně. Jdu no. Tady je. Kde? Levo! Martin! Mě to nestřílej tak rychle. Jasně no. Ten radar mě nestřílel. Mám je. No super, já jsem mrtvý ale.